Trenerský tým pokračuje ve vynikajících výkonech a dnes si připsal další výhru na ledě Královéhradeckého Mountfieldu, která byla ale zvláštní tím, že branku na 5-2 v powerplay nedával obránce, útočník, ale gólman Filip Sigmund. Takže Filipe, pojď nám ten moment popsat, co se nám stalo. No tak vedli jsme, Hradec odval gólmana a jejich útočník to na mě nahodil, já jsem puk chytil, položil na led a rozehrál. Takže poctivá rychlá práce s hokejkou. No, přesně tak. Měl jsi to namyšlené hned, že to takhle uděláš? Jako vůbec jsem nepřemýšlel o nějakém gólu, první myšlenka byla to jakože vyhodit a že to tam padlo, to bude krásný bonus. Když se ten puk klouzal do sítě, netlačil si ho očima, aby tam došel? Trošku jo, měl se jakože... Co ti říkali spoluhráči nebo třeba trenér Marek Mlenovský? Trenér mi řekl nic, ale jak řeváš celá střídačka, celý stadion. A máte tohleto třeba v nějakém sazebníku jako dorostenci? Budeš něco platit nebo na peče maminka nebo tatínek nějaké věci? No, naštěstí nic takového tam nemáme, takže v pohodě. Děkuju moc, ať se daří.